Ahoj, já jsem Martin. Dneska vám mluvím něco o deploymentu. Není to až tak úplně nesouvisí to úplně s testováním, ale je to věc, kterou děláme hned po tom, co otestujeme náš kód, tak ho budeme nasazovat na server. Takže chci vám něco povědět, jak to určitě většina z nás dělá a jak se to dá udělat tak, aby nedošlo k výpadku aplikace, protože během deploymentu může dojít ke krátkodobým výpadkům a to mi nikdo rozhodně nechce. Tak způsoby deploymentu, které mě napadly, které se dělají, se kterými jsem si i já osobně prošel, tak to jsou následující deployování ručně přes FTP a Total Commander, to určitě někdo zná, dělá to někdo určitě. Doteď to někdo dělá. Jasně, všichni. Jenom se k tomu nepřidáme. Takže to je jeden z nich. Určitě znáte verzování pomocí Gitu. Když už máte někdo SSHčko, tak určitě někdo dokáže verzovat pomocí Gitu tím, že se SSHčko na server a tam dělá pull. Kdo to dělá? Super. To už je lepší varianta. Pak máme verzování pomocí balíčků systémových. Dělá to někdo? Taky super, to už je méně pohodlný, ale dá se to. Super. Buildy. Používá někdo buildy? Povím, co jsou buildy, povím na konci. A používá někdo ještě nějaký další způsob? Mě další už teď nenapad. Nějaký kapi stranou třeba na něco takové. Jo, super. Tak jo, to si povíme, taky je tam. Taky možnost. Tak jenom, já shrnu všechny ty typy a pak se dostanu těm buildům takovým, o kterým tady chci povídat. Co je super na tom, když deployujete přes FTP, že to je strašně rychlý. Jenom v případě, že deployujete jenom jeden soubor. Když potřebujete upravit jeden soubor. Pak je to rychlý. Nevýhody deploymentu přes FTP je ve chvíli, kdy nahráváte více souborů, takže pokud potřebuji nahrnout celý framework na server, tak to trvá strašně dlouho. Ten protokol na to není udělaný. Je to strašný. Co se stane, když deployuju přes FTP, je, že ztrácím přehled o verzi. Nevím, co jsem si tam nahrál. Po týdnu už nevím, co tam je za kód. Při nahrávání těch souborů dochází k pomalému přepisování toho projektu. Takže pokud během toho nahrávání někdo přijde na tu stránku, kterou já mám, tak může dojít k nějaký výjimce, protože se volá kód, který ještě není nebo který už není. Takže v podstatě může dojít k velký chybě a může to někdo odníst. No a co tam je taky blbý, je, že když tam nahráme hromadně teda nějaký kód, tak po nějaký době si všimneme, že to nefunguje a hrozně blbě se to vrací, takže se tam zase musí znovu ten kód nahrát nějakým způsobem. Že to je takový nešikovný na tom FTPu. Co rozhodně doporučuju, když už teda chcete deployovat přes FTPu, tak Total Commander, všichni jsme to používali, ale není to dobrý nápad. Pokud už musíte deployovat přes FTP, tak se to snažte automatizovat co nejvíc. Já jsem viděl jednou od Davida nástroj FTP deployment a když opravdu nemáte jinou možnost, tak doporučuji se na něj podívat. Já jsem to jednou viděl v akci, ten nástroj, a vypadá to fakt pěkně. Dokáže to nahrnout na ten stroj kód, dokáže to udělat nějaké ještě věci typu, že vám zkompiluje lesy, CSSka, a všechny tyhle ty preprocesory, co se používají, je to docela šikový. Takže to doporučuji, teda když už. Něco rychle o verzovacích systémech. Co je na nich dobrý, je, že se hrozně rychle nasazují nějaký funkční celky. Dělám commit, v commitu mám svý změny toho svého projektu, nasadím to tam hrozně jednoduše. Relativně jednoduše se udělá revert, když se mi zjistím po 5 minutách, že to nefunguje. Udělám git revert, nebo maximálně, nebo ještě to můžu udělat, takže přepíšu tu změnu a zase to tam pullnu. Relativně jednoduchý, dá se to. A hlavně máme všichni přehled o tom, co tam je za nasazenou verzi. Pokud pracujeme v týmu, tak je docela dobrý vědět a nešahat si na kód skrz. Máš otázku? A co je na tom blbý, je, že ty změny, které se tam provádějí při tom uploadu, že nejsou atomický. To znamená zase, že během toho, co se to uploaduje, mění se průběžně ten kód, když někdo přijde na ten projekt, tak se, nebo na nějaký změněný soubor, který volá něco, co tam ještě není, nebo naopak, zase může dojít k chybě.
co je dobrý na tomhle tom, když už se to teda používá tímhle způsobem, je, že Git má různý hooky, pre, pro a tonu dalších hooků, které se dají používat, na to se dá nabindovat nějaký rozumnější deployment, kde nedojde chybám, kde se dá vytvořit nějaký to kompilování těch lesů a všech těch možných CSS preprocesorů javascriptových a třeba i nějaký migrace databázový. Pokud vás zajímá, jak udělat pomocí třeba Gitu, udělat nějaký hezký buildovátko, tak tady na tom, na té URL, ten autor píše, jak udělat krásně pomocí Beše asi na 20 řádek po stresích hook, který vám vytvoří krásný build, takže ten update toho vašeho kódu bude atomický. Já to potom někam hodím, kdyby vás to někoho zajímalo a můžete se na to podívat. Jak se to dělá, vám naznačím potom nějakým slajdu. Co se týká systémových balíčků nasazování, výhody a nevýhody. Výhoda, hrozná výhoda je, že to je zase hrozně jednoduchý nasazování jak kódu, tak i systémových závislostí, což je strašně super, pokud potřebujeme nějakou novou extensionu, třeba najednou chceme Imagic nebo Curl, tak pomocí balíčku je hrozně jednoduchý to mít všechno najednou a nasazovat to. Revert je taky relativně jednoduchý, záleží na typu balíčkovacího systému, jak nám v tomhle tom vyjde stříc. A samozřejmě super je, že zase víme, co máme za nasazenou verzi. Když pracujeme v týmu, tak je dobrý vědět, co máme nasazené na serveru. Nevýhodou je, že zase změny nejsou atomický a že musím znát nějaký ten balíčkovací systém a umět si udělat balíček. A teď konkrétně teda už k tomu buildu, povím, co vám to je. Nejdřív jeho výhody a potom, jak se dělá. Výhody buildu jsou jednoduché nasazování, včetně všech závislostí, jednoduchý revert a máme přehled o verzi a přehled na novou verzi atomický. Proč? To povím za chvilku. A nevýhodou buildu je, že si musíme vytvářet vlastní build skripty, že na to v podstatě vyjma kapistrána snad, který na to má přednastavený nějaký use case, tak je potřeba si to nějakým způsobem napsat, ať už v jakýmkoliv jazyce. A jak teda na build? Co vlastně to ten build je? Build vlastně je nic jiného než váš kód, váš projekt, který je nahraný, dejme tomu, v nějaký složce a má tam všechny funkční závislosti. Prostě je tam úplně všechno a může sám o sobě fungovat. Stačí tam jenom poslat Apache a vysyčet, nebo nějaký web server, který už to z toho bude se umět s tím servírovat. To je v podstatě všechno. Buildy nám dělají continuous integration servery, takže v podstatě to, co to vyplivne na konci, tak to se jenom vezme a hodí se to na server. To je vlastně veškerý kouzlo toho buildu a to, aby to bylo atomický, aby to bylo bez výpadku, za to může jenom tenhle ten jeden příkaz, který je jeden zdvojený, kde my si vytvoříme Apache link, který, respektive takhle, build si uděláme do nějaké složky, vytvoříme náhradní link a potom ten link přejmenujeme tam, kam Apache kouká, tak ho přejmenujeme a ve chvíli, kdy se přejmenuje ten link, tak Apache kouká do nové složky, kde je nový build. Díky tomu vlastně dojde bezvýpadkově, další request už půjde do nové složky s novým kódem, když budeme chtít udělat revert, stačí jenom změnit si link na ten předchozí na nějakou předchozí verzi a zase jdem úplně v pohodě. Jaký se k tomu dají použít nástroje? Rozhodně je dobrý mít SSHčko, protože bez toho se neobejdete, abyste si tam mohli spouštět nějaký složitější věci, abyste si mohli napsat vlastní build script, který je v nějakém jazyce, který umíme psát, nejčastěji je to Bash, toto úplně na toto stačí. A jsou už přednastavený nástroje, které tohle z toho umožňují, nebo nějakým způsobem líp tu práci s těma buildama dělat, jako je Fabric, ten je psaný v Pythonu, Capistrano je v Ruby. Když už FTP, tak doporučím ten deployment od Davida, anebo tady jsou nějaký nástroje jako Fink, který nedělají build, ale pomáhají ten build vytvořit, nedělají tu distribuci.
Capistrano a Fabrik se starají o tu distribuci. Na co je dobrý určitě nezapomenout, když už děláme build, tak to nějakým způsobem zautomatizovat, protože dělat to ručně je hrozně nepříjemný, takže buildování je dobrý mít napojený na nějaký testy. V podstatě ve chvíli, kdy děláte test, tak projde, tak se může nasazovat, protože víme, že se to dá dělat bezvýpadkově, takže můžeme nasazovat klidně v největším provozu. A k tomu my vždycky používáme nějaký CIčko, konkrétně GitLab. Takže napojení na GitLab a GitLab CI. GitLab CI udělá build a pak už se jenom přes Fabrik vydeployuje na všechny ostatní servery. To je hrozně důležitý. Když už si děláte buildy, tak si to hrozně nekomplikujte. Já jsem nedávno byl na nějakém srazu, kde jsme si povídali o tom, jak všichni dělají buildy a byla to přednáška asi na 2 nebo 3 hodiny, kdy se všichni vyprávěli o tom, jak používají různý preprocesory, postprocesory a já nevím, co ještě teďka v 2 různých jazycích jednu a tu samou věc, že v podstatě build jim trvá třeba 15-20 minut. To mi přijde strašně jako zbytečný. Jo. Jako používejte ty preprocesory, když opravdu, když to má smysl. Jo. Podle mě dělat čím složitější build, tím horší nasazování, čím horší nasazování je, tak tím méně se do toho budete v produkci pouštět. Pokud máte projekt typu rohlík, tak určitě nestojí nikdo o nějaký výpadek. Takže je potřeba to mít fakt umět nasazovat takhle ty buildy. No a to už je všechno. Takže pokud má někdo nějakou otázku, tak se můžete tam podívat. To byla taková ta krásná část právě, kdy nasadím novou verzi z těch zdrojáků. Super, to je úžasný, že jeden příkaz a jedu. Ale jak udělat jakoby atomické nasazení i třeba z migrací databáze? Tak to je hrozně blbý. Takže záleží, jakou máš databázi. Takže napadá mě třeba Postgresem udělat nějakou transakci a potom to commitnout společně, mám to jako více méně atomický. Na to jsem se bál, že se někdo zeptá na ty databáze, já jsem vás skválně vydal. Ale je to v podstatě tak, že když máš hodně velkou databázi, když se už jako bavíme o terabajtech, tak už ta samotná migrace může nad nějakou tabulkou trvat. Takže takovýhle prostě jako moc neuděláš atomicky. Pokud máš možnost si to odlej, tak chceš to fakt mít jako jistý, tak si odlej databázi a zkoušíš to pak z jiný databáze. Pak to bude takhle a můžeš to vrátit i nazpátek. Jo. A na malých databázích je to jedno, protože máš migrace. Uděláš migrace v obou směrů. Jo. Ale zase nemůžeš to spustit ve chvíli v produkci migraci, nebo záleží, co zrovna měníš. Jo. Musíš vědět, co zrovna měníš, jaký data, co se s tím děje. Jo. Ale zrovna, když už děláš migrace na databázi, tak asi ne úplně v produkčním čase. Taky se ti to ale může rozbít. I to můžeš. Vždycky, když už děláš změny nad datama takovýhlema, tak už musíš vědět, co děláš a musíš způsobit ten čas a všechny okolnosti tomu s těm změnám. Jako. Master si hrozně rychle rozbiješ. No. Můžeš. Ne, to není pravidlo, můžeš to rozbít. Bych měl proto částečnou odpověď a potom i otázku. Obecně, když je to v transakci migrace, tak to je k ničemu, protože ta transakce se komitne, když měním nějakou databázovou strukturu. Ne, když vkládám data, ale když měním tabulku, tak ta transakce se komitne a je to úplně jedno, jestli to v transakci. Takže to tu věc neudrží. A dá se to řešit tak, že buď nějakým HTTP proxy nebo prostě nějak typicky v PHP si ten request toho uživatele prostě pozdržím, protože tam mám nějaký příznak, že teď deployuju. Podržím ho na 10 sekund. Ten uživatel to bude... Máš větší migrace, jako databázový. Jestli jsou na hodiny, tak to už se nedá vyřešit nikdy, že? Ale když mám jako přidávám sloupec, tak... Když přidám sloupec, tak většinou to netrvá, že jo? Trvá... Desítky minut, no. Záleží na hodně databázi. Tak to máte špatnou databázi. Záleží na datech. Mě píší na MySQL, já jsem zapomněl. Záleží na datech, teda spíš než na databázi. Jo, tak se to dá pozdržet takhle. A ve chvíli, kdy migrace trvá hodiny, no, tak to už stejně dělám moc. A nebo ještě mě napadá mít nějaký mezikrok. Umět obsluhovat tu aplikaci ještě než se zmigruje databáze, takže nějakým způsobem tam udělat nějaký mezikrok. Když to potřebuje opravdu v produkci nasadit, tak ho tam dát. Ještě tady byla otázka. Já jsem měl tato otázku, jestli jsi nějak řešil, nebo někdo řešil, my jsme to s klukama všichni dost diskutovali, jakoby ten konfigurák, ten lokální, že jo, ten není součástí té distribuce v podstatě,
dost často při tom deploy jakoby potřebuju tam přidat nějaký klíč a dost často se nám stane, nebo mě osobně teda jo, že zapomenu, že tam musím přidat nějaký klíč a v tu chvíli sice mám krásně atomický deploy a migrace mě proběhnou, ale nevím, co se na to chce, protože tam nemám definovaný, nevím, nějaký API klíč, jo. Tak jestli to řešíš třeba v rámci toho buildování, že jo, protože ideální by bylo, kdyby ten build to zjistil a zeptal se mě na promptu, jako tady ti chybí něco, měl bys to dodefinovat už. To je to skript. Já se žením, že mít tenhle lokální config součástí testů, který ještě než udělá build, tak udělá test, jestli se ti ta aplikace v uvozovkách zkompiluje, že funguje. Ne, určitě ne nad tím pouštět testy, nad configem, který se připojí do produkční databáze, ale je to věc, kterou já taky neustále někdy musím poeditovat lokální config a nezapomenout na to, když se dělá build. Je to prostě smůla. Nemám lepší přežení. Já bych tady ještě k těm migracím a pak bych se zeptal. Tak migrace se řeší live migrací, co má Perko na toolkit, kde to funguje, takže on vytvoří kopii té tabulky, dá na to trigger, tím pádem tam si ta data, když s tou kopii dělá tu migraci a pak už to jakoby atomicky přeměňuje. Dokáže to dělat nad několika terabajtovými tabulkami? Právě díky tomu to může běžet libovolně dlouho, protože jako ta původní tabulka furt existuje, on dělá na té kopii tu migraci, a když to má autový, tak to jenom přeměňuje, co to je to atomicky. A Perko na toolkit, to je, jestli dáte Perko, tak to je jako žený. Pardon, jenom jak se ten nástroj jmenuje? Perko na toolkit live migration. Takže když budete chtít někdo dělat rovnou live migrace nad MySQLkem, tak Perko na toolkit live migration. Doporučuje. A ten můj dotaz byl jako k těm buildům, když to tam nahraješ a přeměnuješ ten link, jak řešíš opcache nebo něco, když potřebuješ... To pušneš hned potom. Pušneš to hned potom. A to je bez výpadku? V podstatě už máš nový kód, takže ano. A nějaký, když bys potřeboval cache zahřát jako naplně? Nahraju kód někam na server, na nějakou novou složku, třeba s IDčkem buildu. Tam varm upnou nějakým způsobem cache, pokud ti dokážu pomoci nějakého komandu vytvořit, tak to udělám. A buď teda si to dáváš s nějakým prefixem, když máš cache, a nebo když to máš jenom file systémovou, tak... to nevrčím spáně. Když máš teda potom nějakou sdílenou, tak doporučuji prefixy dělat rozhodně. Jo. A pak funkčnou. Nebo respektive, když máš prefixy, tak nemusíš funkčovat. Ještě teda jedna možnost, kterou z těch svádek neměl, a to je nastartovat nový server, a to vyplnout a jenom to vloukovat na server jako slučení. Rozhodně, to je... Potom, jak mám důležitý, co deployuju a jak mám možnost si šáhnout na ten server, za kterým dělám. Rozhodně v sešením jsou ještě proxy použít a mít to součástí dodovacího skriptu, je to hodně dobrý. Ale je to složitý a záleží, co, jak si můžu šáhnout na kterým serveru, na kterým zrovna se. Tak to je asi všechno, já to tady dovrčím do konce.